kterou zvláštností se liší australský bačnatec wombat od ostatních? Za A. Mládě ve vaku nosí otec. Za B. Jeho trus má hranatý tvar. Za C. Žije na více kontinentech. Co jste označil? Ačko. Ačko. Mládě ve vaku nosí otec. Wombat. Tak, víte nebo typujete? Typuju. Typujete. Tak se podíváme, jaká je správná odpověď. Ne, ne. To není možný. Jakože wombat kadí kostky? Ne, ne. To není možný, tohle, přece ne. To už máme zase nakostkováno jako, před dveřma. Tohle jsem ještě neviděl. No. Jo. To není možný. A to už jsem toho viděl dost. Přesně tak. No. Takže my zůstáváme. Ne? Já nevím, co označil lovec. Taky jste nevěřil tomu. Nevěděl jsem a říkal jsem si, že se zase budete Ondřeji divit. A přesně, no. Já se teda divím hodně, já jsem nevěděl, že wombat je Rubik. Ty jo. To. Člověk se celý život učí prostě. Takže, přesně. Takže žije vlastně v Maďarsku, ne? Tak a zase jsme chlapi o něco chytřejší. Podívejte se. To mě teda... To by bral jako poslední ale... odpověď tohle, no. To je masakr. Tak, další otázka. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.